Čověš lidi, tak jsem zase v práci a jedeš. Tak jedu já. A nacházím se na nejblbějším kruháči v Plzni. Tuto kdo vymyslel, to byl umělec, to byl inženýr. A jinak, teďka se nacházím v Ávi, v 5.7. A jedu směr Německo. Dáme si tempomat. Já jedu teďka směr Německo, jdu tam dělat svoz od hromadného podavatele. Od jedné nejmenované firmy. A proč tam dneska jdu, já ví. No, protože Němci si vzpomněli, že prej toho dneska bude nějak hodně. Tak jsem na to zvědavej. Protože kolikrát se mi stane, že do té Avie dám míň balíků, než do dodávky, jo. Moc to možná zní jako divně, jo, ale je to tak. Tak jsem zvědavej, kolik to dneska bude. Do tutoho auta se vejde 10 palet, jo, mám to vyzkoušený. Tak já jsem si sebou vzal 10 prázdných palet, jo, na výměnu. Abych to nemusel dávat do auta volně, jo. Snažil jsem se vybrat nějaký pěkný palety, protože oni nám taky dávají na pěkných paletách, že jo, tak je slušnost jim to dát za pěkný palety, ne, to je jasný. Tak počasí nic moc. Buď tady prší, pak svítí sluníčko, pak zase prší. Je to takový otravný, no. A jinak Avie, no, co na to říct. Já vím, že na ní pořád nadávám, no, ale já jí mám svým způsobem i rád. Je to něco jiného, je to změna. Tady mě prostě drtí ten sloupek toho skla, tyhle. To je tam prostě tam nevidím. Musím se prostě nahnout a... A v pravém taky, čeviče. Vždycky to bývávalo naopak. Jo, že jsem viděl do jednoho dobře a do druhého špatně. Nebo opačně, do jednoho dobře a do druhého špatně. No a tady vidím v obě, že jsou takový na prd. Jo, když se podívám, tak... A reflexní věci tady máme, to budeme potřebovat na vykládku. Jo, prostě když přijedu do Německa, do firmy, tak musím mít vestu, jo. Tak, zpomalíme. Ať nám to neuklouzne. Přece jdeme to dravý auto. Přijde to klouže, tebe. A co mi tady cvaká? Já když zapnu stěrače, tak tady něco cvaká, nevím co. Tak dáme si tam 80 pěkně a tempomat. Využijeme maximální délku připojovacího pruhu. No a paráda, jdem rovně. Tuto je nejlepší auto na dálnici. Tuto, fakt. Neznám nic lepšího na poště. A to je jenom jedno z jediného důvodu, že to je jediný auto, který má tempomat, jo? Avie. Takže smekám. Fakt, ten tempomat je úžasná věc. Já bych se na ně možná dívají třeba kamionáci, jo? Nebo lidi, co mají třeba tempomat v autě. Mě si prostě říkají, že to je normální věc, ale já to prostě v tom autě nemám, jo? Klasicky. A přijde mi to prostě úžasný. Vlastně v IVEKu je maximálně omezovač rychlosti, jo. Tam si člověk prostě namačká kolik chce jet maximálně, ale musím držet nohu na plynu. Takže tak. A už nás předjíždí, nazdar. To je již 500 koní. To je jiný kafe. Tak já ti zablikám, jsi neřek. Slovák, poděkuješ? Ani zač. Tak co, pípneš? Super.
No a už se pomalinku blížíme hranice. Jsme tady. Tak a celou cestu jsem předjel všeho všude jeden kamion. Což bylo zajímavý, že jel na rovince a já jsem jel 80, jo. A prostě jsem ho normálně předjel. A mě předjelo spousta kamionů. Jo, já prostě jak dodržuju tu 80, tak každý mě bral. Jo, mě to baví hlavně kvůli tomu, že nemusím se s někým honit, nikoho předjíždět a podobně, jo. Protože kdybych jel 90, tak určitě dojedu nějaký kamion, který pojede 88 a já se pak s tím budu muset honit, že jo. Ale to mě prostě nebaví. Tak si tam prostě dám tu 80 a kochám se. Nemusím nic řešit a pohoda, ne? No, jsme skoro tady. Tady je sjezd na Berlín. Tam se jdeme doprava, pojedeme asi kilometr, pak si jdeme z dálnice a jsme tu. To je taková služba na pohodu, no. Vlastně mám nástup 1 hodinu a končím 6, jo. Takže jsem v práci 5 hodin na pohodu. Pěkně se vyspím, nic náročného, nic únavného. Odjedu si sem, odjedu zpátky. Pak teda dělám ještě svoz jedné firmě. A to je v Plzni, to je asi 3 km daleko, jo, takže pohodička. Tak, tady se dáme doprava. Tady se dáme doprava. Tak, tady doleva. Tady dobrý. Tady taky. Tak, jedem. Sedmdesát. To ani nerozjedu, tyhle. Tak. A tady se dáme doleva a jsme tady. Hele, Ford Mustang. No, pěkný. Ale zelená, stihnem to? Ale furt svítí, furt svítí, furt svítí. Furt svítí, jedu uši. Svítí, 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 tak jedu. No a jsme tu. Čas. 14.55, super. Když to klapne, ve 3 hodiny budu na rampě, no. A moje rampa je volná. Rampa číslo 34. Tak. Tak jak to zastavím. Zabrzdím. Odpoutám se.
No, šup. Šupy to presto. No tak. Nezdržu, mám krásný čas. A to jsem šel záví. A jestli připravím vestu, to oni po mně budou asi chtít. Tak to asi oblíká, tyjo. Tak, hotovo. Zapneme si to, ať nám to drží. A víš, máme otevřenou bránu. Dáme asi za dva. A jedem. Vidím jednu paletu. Dvě, tři, vidím čtyři palety. No, to by se mi krásně vyšlo do dodávky. Tyhle. Nic, sedičky, já to naložím. A potom se vozvu, jo? Vidím to tak za 10 minut. Tak schválně. Kolik je teda? 14.57. Typuju v 15.10 se vám vozvu, jo? Tak zatím čau. Takže mám naloženo. Strávil jsem mi trošku víc času, než jsem chtěl teda. Máme 15.23. Protože to Němci ještě neměli hotový, jo? Nicméně i tak máme pěkný čas. Není kam spěchat, ne? Jsem v práci. Tak, tady si otevřeme bránu. Tak, tady jsem dostal takovýhle žeton. Tady se sem hodí. A vlastně nám to otevře. Tak. Zavřeme si okýnko trošku. Vy taky slyšíte. Tak. No a jedeme směr Plzeň. Takže opět najdeme na dálnici a tradá. No a jestli se ptáte, kolik toho vezu. Já to zavřu, já se neslyším. Jestli se ptáte, kolik toho vezu. Takže vezu, prosím pěkně, 4,5 palety. Což by se mi krásně vyšlo do dodávky. Jo? Mám tam cca 340 balíků. A já do dodávky dám 700, jo, takže úplně zbytečná jízda, jo, s AV. Úplně. Žere to dvakrát víc, jo. Ach jo, a to není moje věc. Že jo, od toho jsou tady jiný. Ale 100% bych to dneska naložil do dodávky, no. No prostě Němci si řekli, že chtějí kdy auta, tak pošta poslala jedno velký, no to je jasný. Tak a plný plane čup, jedu. Asi za 6. Blinker doleva. Tak, dáme si tempomat. A frčíme směr Plzeň. No až se opět vidíme na hranice. Já si jdu krásně 80. Stále mě někdo předjíždí. Ale vůbec mi to netrápí. Tak asi se tam zapluj. No, asi ne. No a jsme v Česku, právě teď. Takže už se blížíme směr Plzeň. Za chvilku budu sjíždět. Kolik je hodin? No, jedu hodinu 20 už. A řeknu vám, bolí mě pěkně zadek z toho auta. Fakt mě bolí prdel. Se je furt šoupu ze strany na stranu a hrozný.
každý mě předjíždí, to je logický, že jo. Ale jak říkám, já si pěkně dodržu svůj 80 a vůbec by to neštve, vůbec. Nemusím nic řešit, nikoho předjíždět. Občas se podívám dozadu, co tam děje. Pohodička. Mějte se, ničky, končím. Mějte se krásně. A já se určitě asi někdy pozvu. Tak čau.